Dnes jsem si společně s Matemem zahrála. Zahrala jsem si Dead Swap a jak můžete slyšet, tak můj hlas umřel. Naštěstí jsem tohle video stihla natočit ještě předtím, takže pokud nemáte můj merch, tak budu moc ráda, pokud si ho koupíte a užijte si video. Já jdu čajíčkovat. Tak jo, seš ready? Jo. Co to bylo? Šílený to bude. Ahoj. Počkat, já nám musím dát nejdřív survival, ale to bylo taky dobrý. Jsi mi neřekla, že nemám lítat, jsem zrovna zlítal. Budeme mít teda 5 minut na to postavit pastičku a po 5 minutách nás to prohodí a musíme toho druhého zabít, takže je to naprosto jednoduchý a určitě nám to půjde. No, jakoby, já bych chtěl jenom říct, že jakoby tohle to už jsem párkrát hrál a že by mi to nějak šlo. No nevím. Máme tady dešť, Ježiši Kriste, ale prší nám štěstí. Prší, NCCK. Matem si... Skáče do kaluže. Matem si skáká. 3, 2, 1, start! A teďkon asi už to začalo teda, tak uvidíme, jestli to poběží, protože je skeleton, jen si ji vezmi a já budu mezi ní uteču. Ještě úplně střílí? Let's go. Úplně fakt střílí. Já vím. No, to tak většinou skeletoni dělají, že když mají ten look, oni ho nemají jenom tak novou krasu. No hele, každopádně, já musím vymyslet, já jsem tak jako v šoku, že natáčím video teďka po dlouhý době. Já že taky. Že jsem si nestihl jako rozmyslet, jak tě vlastně chci zabít. A hlavně mi dochází hlad. Já jako budu asi teda jako totálně hodně improvizovat, jako si myslím, že teďko zatím jsem se natěžila nějaký dřevo, udělám si crafting, udělám si tyčky, udělám si meč a... A dáme pravidlo, že nesmíme opakovat jakoby ty smrti? Můžeme to zkusit, určitě. Že jakoby, aby to bylo prostě zajímavější. Že aby furt si prostě nezabíjela jedním a tím samým stylem. Takže já už teda mám hodně dřeva začínám mít, takže to je super. Já vlastně vůbec, to jsem si možná mohl vzít třeba stopky, víš? Když už jsem jako zkušenej, no, už to jako umím, tak jsem si nevzal stopky a jsem hňup a... No prostě, jak se říká, i dvakrát nevstoupíš. Ale já jsem ten člověk, který by do něj smočil i rovnou celý obličej, takže... Tak hele, já teď takhle vidím prasátka, takže si půjdu zabít prasátka. A postupně už začnu vymýšlet, co pak tady uděláme za pastičku. Určitě mi můžete napsat do komentářů, o jakou pastičku byste udělali vy. A třeba by se nám mohli dát jako nějaký tipy třeba do nějakého dalšího videa, kdybyste třeba chtěli, určitě, tak jako můžete právě dát jako lajko, se tady bude jakoby top 10 nejvíc lajků, tak prostě úplně jakoby natočíme další video a budeme úplně happy a prostě úplně budeme mít úsměv na tváři. Ano, přesně tak, to bylo hezký. Mě otrávilo kuře, ale ne. Ale ne. To je tak, když neumíš jíst KFCčko. To je top 10 nejvíc smutných věcí. Co pak to tady máme? Co pak to tady vidím? To nedělej. Co pak to tady vidím, dámy a pánové? Já si myslím, že to je naprostá parádička, ale přemýšlím, jak se tam... To je. Jo, aha, to je měď. Já si myslím, většinou my tu první jakoby necháváme, že jako se nezabijíme, nebo nezabijíme, ale to nestihneme spíš. Já přemýšlím, že já možná ještě udělám jednu věc. Jen to okomentuj, řekni mi ty, jen to okomentuj, jo. No tak teďka momentálně udělám tohle a potom... Ale ne tohle, musíš být konkrétní. Ty lidi vůbec nevědí, co tam děláš. Oni mají zavřený oči, co když se na tebe kouká někdo, kdo prostě nevidí tak daleko. Jsem to našel. Wow. Počkej, ne. To si děláš srandu, ty jsi našel ruin portál, ne? Ne! Mateme? Ne! Mateme? Nezničil jsi nějaký zlatý blok, že ne? Tenhle ten pitomej, vošklivý blok mi tady překáží do prasele. Přemýšlím, teďko to udělám úplně teďko na sraba, to udělám takhle. Docela pěkně si myslím. Já už tady nechci riskovat, že bych šla ještě dolů a pro něco se tady šla skočit, že radši jako tady už počkám. Ne, ty mě fakt zabiješ. Ne, nezabij mě. To nemá cenu. 10, 9, 8, 7, 6. Rychle musím mít něco, čím tě zabít. 4, 3, 2, 1. O, žiju, ty. Jo! Promiň. Ale já... Promiň, já nechtěla, promiň. Ale já, no...
No, takže, a ty jsi vyplýtala vejšku, tak já ještě furt mám. Jo, jo, jo. Jo. Udělám si chlebíky a jedeme. Já jsem si jako říkal, jako já jsem na vejšku byl ready, ale jakoby, já jsem si říkal, ne, to na mě nezabije. A pak už najednou nebyl čas, no, tak prostě, no, je to A skupný. Do kolika bodů jedeme, do tří, nebo? Jo, asi do tří vítězný bych jel. Já se půjdu zakopat, no, za chvilku. Oh, yes, tady je jeskyně, super. Víš, ale to jsem hňub, že já jsem tam vyplejtval ty dva bloky, které by se mi teďka strašně hodily. A co jsi tam vyplejtval? Jakože zlato, nebo? Obsidiány. Jakože se rozbořil, nebo? Ne, jakože jsem je měl v inventáři. To? Já jsem je našel v truhle. A jak jsi vyplejtval? Jakože na ten portál? Jo, a on tam byl krajník obsidiány, který ho zůzeně všiml. Bobby, pupí, no, super. Já se lekla, fuj ty kostlivec. Umři. Já mám mindshafty! Já nemám nic, já tady mám doslova prostě krásný zelený svět. Já tady budu úplně za trapáka prostě, že já tady ani prostě jako si neškytnu, víš co? Je, škyt? Doprkinka, dubovýho! Mně se líbí, že prostě ty tam úplně bojuješ o život a já prostě si tady kopu hlídu prostě. Mně se napadlo úplně brutálního, lidi, tohle to bude úplně brutální pastička. Počkat, co? Já to chci rozebrat. Počkat, proč nemůžu vyndat jako minecart, jakože truhlu z minecartu? Nemyslím, že to jde vyndat? Já myslím, že nejde. Co? Ne. Co? Jak to? Já nevím, kde je ta moje past. Ne! Dobrý, žiju, co ty? Tak dobrý, jak jsem v Minecraftu. Ne, takže, ahoj. Ne. Ahoj, zdraví tě, tak já si jdu tady natěšit teda nějaký irony. Ne, můj irony, můj irony. Tak, já si tady vytvořím pecičku. Nebudeš si vytvářet pecičku. To je moje pecička. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Matem to určitě nebude, protože ji podpálí. Co? Wow, to se rýbovalo. Tak to jsem nečekal, okej. Okay. Já, lidi, mě se napadá, co bych jako mohla tady použít za pastičku. Já jsem teďka úplně lost. Are you lost, baby girl? Ano, dědečku, mrazíčku. Já vůbec, ale vlastně, kde to bylo, are you lost, baby girl? Ten 365 dní. A jo. Kroper. Potřebuji najít přesně to, co potřebuju teďka. Rychle. Já se snažím furt jako to, ale já prostě nemůžu najít tu ideální pastu, kterou potřebuju. Já bych docela věděla, co bych jako chtěla. I když já vím, co udělám. To je ono, co potřebuju. Lidi, já jsem to teď úplně vymyslela. Tak, a já tady vyřeším úplně... Jo, dobrý. Mám. Ty jako se nemalá pastička vymstila. Není to úplně top strop, ale... Já mám myslím, úplně, že top strop. No, tak. A co tady potom uděláme? Ale já potom budu mít vyplýtvaný tohleto. Já nevím, tyjo, sakra jim. Když já tohleto teďka použiju, tak to potom už nebudu mít, což je potom problém. Ale jakoby zase... nevím, uvidíme. Musím to nějak vymyslet. Krvaně, já tady už čekám. Už čekáš, jo? Takže já tady dám spáču, pokud nekajíte něco dobrého, jako vám přeju dobrou chuť a... Jako to bude rafinálí, teďko mi doskojeď. Takže teďka prostě teďka to bude jenom takový to, že prostě my si tady jenom tak jako čekáme. Tady už se hodila opět taková ta western hudba, tak jo. Já doufám, mě totiž chybí jedna věc, to je konkrétně jako tohle, takže snad to pro mě nebude osudný. Bude. Nebude! Tak. Okej. Okay. Co to je, Mateme? Pásce. Žiju. Tak zatím žiju? Žiješ ty? Proč jsi nepoužil tohle? Jo, žiju. Ty jsi tam měl torčku, viď? No to mě nenapadlo, ale já jsem se zničil rukou, lol. To jsem měl lopatu v inventáři, ale já jsem na ní zapomněl. No, ty jsi přežila? Já zatím žiju. Já jsem to přežila! Haha! Ne! To je top 10 nejvíc smutných věcí. Já pochybuji, že jsi ready, to je na tu věc. Já jako nemyslím si, že jsem ready. Takže hot start, když jako cestou lávy, jo? A tohle z toho, Ne. Jo, kdyby to bylo takhle jednoduchý, že bych jenom prostě použil lávu. Ach jo, nemyslíš, že jsem takový amatér. Já se bojím, že mi ten plán úplně nevyjde. Tak adios amigos a posílám lásku a páčko. Ok, dobře,
Dobře, tak jo, přežil. Dobře, máš bod, chápu, respektuju. Fixuju, co ty? No já jsem tady našel tvoje dveře. Ty jsi našel moje dveře, děláš si srandu? Ne! Ne, nemohl se najít ty moje dveře. Já se prostě rozplul a najednou dveře a já že wow. No tak jo, tak to je jedna jedna. Říkaj se to vyrovná. Já jsem úplně zoufalá lidi, já jsem úplně zoufalá. Mně se nevíte, jak vypadá zoufalá Bright, tak, takhle. Top 10 nejvíc zoufalých Bright. Já našla džungli. No, tak to máme. Budeš něco dělat. My jsme udělali jako jeden bod za půl hodiny, dobrý. To je jako je hustý, jo. Jsou dvě možnosti, jenom, jo. No. Buďko, jsme tak špatní, že se nedokážeme zabít, anebo jsme tak, tak dobrý, že to dokážeme přežít. Že to dokážeme vždycky přežít. Záleží na tom, jako z jakého pohledu se podíváš. A jak ses vyspal zrovna, prostě jaký máš mood prostě. 3, 2, 1, teď! Aha, takže používáš tu taktiku, dobře, dobře, dobře. Takže zase voda tady máme. Jak jsi to mohl přežít? To jsem vůbec nevěděl, že tadyhle to existuje. To je jeden způsob. Jak jsi to mohl přežít do háje? A ty jsi to přežila? Jo. Jak? Normálně. 2000 years later. Ahoj kluci. Tak. Tak, já myslím, že už teď jsem ready. Ty to jako, podle mě jako nemůžeš přežít tohle. Hoši, teď si vás koupím všechny. Ne! Přežil jsem to. Já ne. Já chci asi vysvět svojí vlastní postivce. Já chci na tu lávu. Dobrý, já jsem to přežila. S jedním srdíčkem. Hej, ale to není normální prostě, to nemůžeme hrát do tří. To bude do nekonečna tohleto, já už fakt nevím jak udlat. Jo, já mám vyvěšit dobrou past. To nemůže přežít. Tady někde není uhlí. Dobře, tak já udělám asi, dělám jednu věc. A to udělám to, že udělám... Co? No tak jo, no tak to až příští kolo zkusím. Jo! Jo! Yes! Jo! Dobře! Dobře! Víš, dobře, jak se tomu říká tomu mému plánu? Říká se tomu recyklace. Recyklace. Já bych to už ukončil, protože jakoby hráli jsme na 3 body, samozřejmě jako vítězné, že jo? Ano. Teda nevítězné, na 3 celkové body, takže jakoby jsem vyhrál 2-1, takže doufám, že se mi to líbí. Ne, já teď kontra mám úplně dobrý nápad. No já právě ne. Ty se teď už neumřeš, tak já nevím. Jo, já úplně se tě snažím třeba jako zabít, no. Až umíš, že se tady udělám. 4, 3, 2, 1. Ooooo, kytička pro lepší den, ahoj, přeji hezký den, Přežil jsem. Ty jsi to přežil, jak? Já jsem měl kyblík vody. Ty jsi měl kyblík vody? A říkáš úplně výčitky, ne? Ne, já už fakt taky nevím. Já bych to chtěl na to asi vyprdnul. Já bych to asi ukončila s tím, že tady prostě vyhrál, já nevím, matem. 2-1, no? 2-1, no, vyhrál. Já jsem vyhrál! jak řekl David v tom, Třech tigrek. Vyhjál, počkej, vyhjál. Ale úplně máš výčitky svědomí, že prostě jsem ti tam dostal úplně hezkou zprávu a kytičku jsem ti tam dala. Úplně hezu Bobby Poopy. Nahoj, tady máš kytičku. Ooo, děkuju. Víš, jaký mám gaťata hezky, vytažený. No, co vidím, no? Takový až po bradávky vytažený. No, já to mám až pod bradu. Ok, já tady něco mám pro tebe ještě taky dobrýho, koukej. Diamanty. Že jo. A vy všichni vidíte, koukejte, tady máte jednoduché tlačítko, jo? Takhle jako já klikám na to, tak vy klikněte na tlačítko odběru. Přesně tak, jsi geniální. A ještě počkat, ještě tady takhle, tady to takhle, tak tady to je zvoneček, takže takhle hezky šlápněte na zvoneček. A vy dostanete teďka úplně diamanty takhle. A počkej, tady dáme pas na blbečky, počkej. Dáme pas na blbečky. Tak. No, akorát jakoby ne takhle, no. Mati, máš ještě tam diamant, vem si ho. Ne. Ne. Jo, takhle nějak to funguje, akorát že vůbec.